Vítejte u dalšího dílu našeho racing magazínu. I tentokrát to bude fofr. Nejdřív se podíváme do Chorvatska, kde si to poprvé na ostro zkusila bagírácká mládež. Pak se podíváme na supersporták, který se rozhodl závodit do kopce. A čeká nás také svět virtuální reality, Mostecký autodrom. Tuaram Lacko nezvládl výjezd z první šikany a dostává se před ní Jamie Anderson. A nakonec se vrátíme k nejrychlejší dívce světa v tahači a budeme svědky jednoho velkého odhalení. Tak připoutat a začínáme. Chorvatsko nedaleko Rijeky, okruh Grobník. Právě sem vyrazila Akademie české bagíry na svůj první opravdový závodní víkend a ve hře měla hned tři speciály. Jasmín Kolocová tu byla se svou Formuli 4, její dvojče a nejrychlejší žena v tahači Alia Renault Clio a novou Cupru Leon tu vyvenčil i Michal Makeš z Myčánek Motorsport a na vše dohlížel trpělivý mentor Akademie Tomáš Enge. Mládež má být prostě pod dozorem. Pořádek musí být, tak je to správné. My jsme měli za cíl vlastně tenhle víkend projít bez problémů, dokončit všechny tréninky, dokončit všechny závody. To se sice úplně nepovedlo, ale postupně. Asi nejvíc zaujala v Grobníku Jasmín Kolocová, čerstvě 16-letá mladá dáma. Ta se postavila na start ve Formuli 4 a netušila, že na tenhle víkend jen tak nezapomene. Všechno vypadalo náramně, Jasmín byla v pohodě, otec Kolec fandil u monitoru, jenže pak všem zatrnulo. Rána to byla jako hrom a Jasmín věděla, že její naděje v závodě končí, dřív než vlastně začaly. Ochranou bariéru trefila ve 140. Až později se ukázalo, že selhalo řízení. Strašně mě to mrzí. V té době jsem byla na třetím místě, ale najednou jsem prostě nemohla zatočit. Auto jelo jen rovně. Byla to rána, ale naštěstí to dopadlo dobře. Vylezla jsem celá. Ano, Jasmín byla opravdu v pohodě. Je to až neuvěřitelné, zvlášť po tom, co dorazilo do pedoku její auto. To už v takové pohodě nebylo a to ani náhodou. To bylo v posledním tažením. A v posledním tažení byl málem i taťka Koloc. Jasmín jsme měli závadu na voze a bohužel haváry, takže pro víkend, vlastně pro druhý závod už nemůžeme nastoupit. Takže Jasmín v Grobníku bohužel dozávodila, ale byla celá, takže se rozhodla alespoň podpořit svou sestru Aliu a evidentně to zabralo, protože ta zažila víkend snů. Možná se jednou Alia do Chorvatska i přestěhuje. Na co sáhla, to vyhrála. Na stupních vítězů stála hned čtyřikrát.
Tomu se říká premiéra. Táta Koloc byl radostí bez sebe, ale jednoduché to jeho dcera rozhodně neměla. Byly chvíle, kdy ji prý pořádně zatrnulo, ale jen tak se rodí závodník. Pro mě to byl super víkend, nazbírala jsem spoustu zkušeností a navíc jsem i 4x vyhrála. Co víc si můžu přát, těším se na příště. Na příště se těší určitě i Michal Makeš, třetí z bagírácké party, i když z jiných důvodů. Pilot týmu Mičánek Motorsport to měl asi nejtěžší ze všech. V jeho kategorii TCR Eastern Europe se sjelo 18 pilotů a všichni byli po koronapauze hladoví po vítězství. On byl na závodech poprvé. Na autě mám sotva 800 km, takže je to takový napůl. Nejde to nic skvělého, nejde to nic špatného. Tohle říkal mladý Makeš po kvalifikaci, nakonec ale z toho vydoloval poctivé 7. a 8. místo. Na to, že se s novou technikou teprve seznamoval, zřejmě slušný oddíl. Měl jsem zkušenosti už z prvního závodu, což mi dalo strašně moc, zvlášť start mi dal hodně, protože když si člověk zkouší start po své ulici, tak je to úplně jiné než na startu se světlama. A celkově jsem se naučil, kde přijíždět, jak já tvrdě můžu na brzdy a taky trochu hospodařit s pneumatikama. Sečteno podtrženo, víkend v Chorvatsku se Bagíra akademikům povedl. Vedení bylo nadšené a nadšený byl i sám Tomáš Enge. Dokud prý nebude šedivět, je všechno v pořádku. I když tajně si prý pak dal panáka. Ten progres tam je vidět velký, kde je vidím za 5 let, nemůžu říct, uvidíme, co bude prostě příští rok. Bohužel prostě jsme začali závodit trošku později, kvůli všem těm problémům, který všichni jsme měli. Ano, problémy opravdu měli a všichni. A Tomáš Enge by o tom mohl zvlášť vyprávět. Tolik se těšil do Číny na závody GTček s novým superautem, ale bohužel. Až na jaře. My jsme primárně měli závodit letos v čínských GTčkách. Máme vlastně sponzora z Číny, olejářskou firmu Zero Mileage Lubricants a bohužel situace s testováním letos není nějak růžová, takže my jsme vlastně náš program posunuli až na příští rok. Tohle už je legendární zámecký vrch v Náměšti nad Oslavou, trať, která vešla do historie závodu do vrchu. A v rámci domácího šampionátu se tu ukázal i tenhle klenot Jiřího Mičánka. Ahoj, zdravím vás v Náměšti nad Oslavou, kde se tento víkend zúčastníme exibičního závodu s naším Lamborghini Super Trofeo Europe.
Korona situace pořád nic moc, ale diváků přišlo habaděj a Jiří Mičánek si to užíval, i když počasí zrovna ideální nebylo. Ale kdy je? Dnes máme za sebou první závodní den, kdy to počasí nám úplně nepřálo, celý den pršelo. To naše auto tím, že ho nemáme nastavené na závodu vrchu, tak celkem klouzalo, ale myslím si, že jsme to zvládli dobře a exibičně jsme se ukázali. Máme za sebou nedělní závodní den, kde všechno proběhlo v pořádku. Dneska nám svítilo sluníčko, takže to bylo skvělé. Chtěl bych poděkovat všem partnerům, celému týmu, všichni fungovali perfektně. A to stejné organizátorům této akce, protože všechno bylo skvělé. Lamborghini je prostě Lamborghini, to se neomrzí. Od nás má Jiří Mičánek palec nahoru. Zelená světla svítí, pokyn byl teď udán. Pejstrak ještě překřížil tráť. To možná trochu zmátlo Adama Lacka, který se rozjíždí velice pomalu. Sami vidíte, jak gestikuluje. Ano, tohle opravdu Adama Lacka zmátlo. Ve virtuálním světě se prostě může stát cokoliv. Třeba spadnout připojení. Jsme v pátém podniku počítačového šampionátu tahačů a to přímo na okruhu v Mostě. Právě tady začne za pár dnů i opravdové mistrovství Evropy, takže takový ostrý test. Adam Lacko sice zase nevyhrál, ale tentokrát byl docela spokojen. Chlapec se učí a to je dobře. Užil jsem si ten první závod, to věci tím trošku zlepšení, protože dneska už jsem byl schopný to odzávodit z pohledu kabiny, díky tomu, že jsem něco natrénoval, tak už jedu jako normální virtuální racer. Norbert Kiš dostává ránu v nájezdu do první zatáčky s největší pravděpodobností od Saši Lence. Lukas Hahn se natlačil na druhé místo a jezdci mají obrovské problémy, aby se natěsnali do první šikany. Theo Calvet se tam rovněž roztočil. I Theo Calvet měl problémy, ale právě on bagíru ve virtuálním světě táhne. Před několika týdny se na okruhu Mostě svezl poprvé v realitě a na počítači to už jen zužitkoval. Suveréna Norberta Kiše z Maďarska sice tentokrát neporazil, ale stříbro ve druhém závodě se hodilo. Bylo to super, být druhý v Mostě je fajn. Norbert Kiš se prostě nedá porážet pořád. On je už téměř na počítači profík. A to může potvrdit i Adam Lacko. Ve druhém závodě brzdil Maďara jako o život, aby mohl Calvet vyhrát, ale stejně to nic platné nebylo. Kiš byl zase první. Už to začíná být nuda. Norbert Kiš se prostě nedá udržet a už se dostává před Adama Lacka. Kiš v těch virtuálních hrách vyrostl odmala na tom závodí, takže ten opravdu konkurenci nemá. Oslavný drift Norberta Kiše, který vyhrává 9. závod z 10. Teď z toho závodu mám docela dobrý pocit, zajistil jsem i solidní časy na mě, teda solidní časy. Opravdu skromný chlapec, radost pohledět. Teď už jde jen o to, aby solidní časy zajížděl tady v Mostě i v realitě, protože ten pravý šampionát tu startuje už na konci srpna a tam už půjde o všechno. A to i přesto, že FIA vyhrožovala, že mistrovství zruší. Nakonec to ale dobře dopadlo. Ano, v Mostě se opravdu pojede a poprvé v historii se tu bude šampionát zahajovat. Tak dobrá zpráva je, že jsme vlastně od FIA a od promotéra dostali informaci, že šampionát tak je připraven odstartovat a my vlastně na konci srpna v Mostě prvním závodem konečně může vyrazit závodům a všichni se na to hrozně těšíme. A na závěr ještě slíbené odhalení. K tomu se ale musíme vrátit o pár týdnů zpět na letiště do panenského Týnce, kde překonala tehdy ještě 15-letá Alia Kolocová dva světové rekordy v tahači. Možná se ptáte, proč to všechno dělá. A asi budete velmi překvapeni, protože z její odpovědi až mrazí. My name is Alia and I'm 15 years old. Alia is on the way. Let's go.
You okay? Yes. Nervous? Yes. Don't be nervous. It's gonna be fine. This is Yasmin, my super cool sister. We do everything together, including racing. Yasmin and our amazing team have been there for me and helped me prepare for this day. Everything's okay, the truck's fine. Are you ready? Yes. Perfect. Good luck, mate. It's a lot more work than you can imagine. But enough talking. Let's do this. Okay? You ready? You can start. Copy that. Alia, if you hear me, enter your starting position. Okay, Alia, relax, breathe, chill, take it easy, and have fun. And make this one a smooth operator. I wish you a lot of luck. We can go. 3, 2, 1, go. But wait. Wait a minute. Why am I doing all this, you might ask? I have been living with Asperger's syndrome, a form of autism. A simple eye contact or small talk with strangers can sometimes be a challenge to me, so I choose to express myself behind the wheel instead. Today, I want to use that to help. I asked my dad to help me set up my own foundation to try to raise funds to help other kids with this condition who have been less fortunate. And you can help too. My sponsors have committed to donate money to my foundation if this video gets 2 million views or more. So share it, like it, and together we can help. But wait, we have unfinished business. And I'm just getting started. Next time I'll try to break the speed of 300 kilometers per hour. And training starts today. See you next time. And remember, share it, like it, comment below to help me help others while doing what I love. A teď už víte všechno, tak sportu zdar a motorismu zvlášť a příště už v Mostě na opravdových závodech. Naschledanou.